Ahoj plavci, vítám vás u dalšího svého videoblogu, tentokrát z Prahy, kde máme domácí soustředění. Čtyřdenní je od pátku do pondělí, ráno plaveme 2,5 hodiny okolo 8 kilometrů, pak máme hodinu posilovnu a odpoledne znova 2 hodiny 6 až 7 kilometrů. Je to docela náročný, ale je to potřeba. Minulý týden se mi podařilo kvalifikovat na mistrovství Evropy, povedlo se mi to na plzeňských sprintech. A vlastně vrchol sezóny teda tím pádem mám až mistrovství Evropy. Ostatní závody, které teďka pojedu, tak budou převážně z tréninku. Kromě tady toho čtyřdenního pražského soustředění odlítáme ještě příští týden na začátku listopadu na týden do Chorvatska, kde máme 4 dny soustředění a 2 dny závody. Pro některý to bude ještě druhá šance se kvalifikovat na mistrovství Evropy, ale já už pojedu z plného tréninku. Připravovat se budu až na tu Evropu, která je první týden v prosinci. Mistrovství Evropy bude ve skotském Glasgow, je to Evropa na 25, já jsem vždycky teda měla 25 bazén radši, ale poslední dobou trénujeme hodně na 50 a ta 25 mi přijde najednou taková náročnější, takže už se docela těším, až se vrátíme na tu 50, ale přece jenom tak krátká Evropa, mám vždycky nejradši ty závody v prosinci. Tak uvidíme, jak to půjde. No. Tak nám držte palce všem ostatním, ať ještě zaplavou limity a potom nám na mistrovství Evropy. Mějte se hezky. Ahoj.